Vážení přátelé, nezbývá, než uvítat vás na 22. ročníku festivalu Máje. Skupina Přátel Songu, Nedělní lidé, tady zahraje pár písní. Já vám řeknu několik základních informací. Poprosím ty, co jsou ještě venku, snad ještě 2-3 lidi přijdou. Zlepší se situace, vypadá to, že nahoře nás mají rádi, takže eventuálně by mohlo vydržet takhle pěkně celý festival. Helejte, tamhle je jeden vchod, tady je boční a tady je ten hlavní. Já vás poprosím, pokud můžete, tak hlavním vchodem, a nebo nepodlézejte ty pásky, jděte normálně, ať ukažte, že jste otestovaný, ať je to v klidu. A my se budeme snažit, aby to bylo příjemný jako každý rok, i když situace je taková, jaká je. Já vám řeknu ještě, jak bude vypadat program. Zahájí skupina Přátel Songu Nedělní lidé, potom vystoupí Jura Krchovský a Krchov, Zuby Nechty, BBP Podzemní orchestr a na závěr vám zahraje Dunaj. Co bych ještě řekl, kdo bude potřebovat najít místo úlevy, tak tamhle vzadu, přímo naproti pódiu, úplně vzadu, jsou záchody. A jinak alkoholu je tu dostatek a tady sídlí kultura, knihy, desky a vše potřebné. Takže přátelé, Nedělní lidé! Thank you.